Nejlepší hráč utkání poslední základní hrací části Marek Džerža. Marku, co dnešní zápas? Tvoje postřeji k němu? Celku jako podle skore hrůza, no. Měli jsme také světlé okamžiky, ale nic moc extra výkon dneska zase, no. Ovšem, dnešní zápas byl spíš důležitější, že se Česká Lípa udržela v extralize. Co ty na to? Tak určitě máme všichni radost, ale trošku ji jakoby hatí ten výsledek z dneška, no. Chtěli jsme urvat 3 body, což se nám nepovedlo, ale radost tam je, no. A to osobně k tobě, co ty a tohle sezona, jak se ti dařilo v Český Lípě, jak se ti líbí? Jako, jsem milé překvapen, hlavně z toho důvodu, že mě tady lidi přijali úplně neskutečně. A v podstatě si plním teďka veškeré sny, co jsem kdy měl florbalové, jo. Pozvánka na reprezentační soustředění, komu se o tom sní, jo. Takže bude pecka sezóna a doufám, že ta příště bude ještě lepší než ta letošní. Děkujeme, jen tak dál. Díky. Jsme tady k rozhovoru s Lenkou Bartošovou, trenérkou domácího Forklin Česká Lípa. Lenko, co říct k dnešnímu utkání? Dnešní utkání, no bohužel se nám nepovedlo, soupeř byl prostě úplně někde jinde, jak po rychlostní stránce, tak po technický a to se nám vymstilo, no, takže. OK, zároveň tohle utkání bylo důležité kvůli soustředěnosti hráčů. Jak se ti podařilo udržet soustředěnost hráčů na lavičce? Kluky, co nehráli, tak jsem je poprosila, aby nevzali mobily na střídačku, aby to neřešili, poprosila jsem je tady v hale, aby se to nějak neříkalo, takže to se nám jako podařilo, kluci se snažili jezdit opravdu celé 60 minut, ale nestačilo to. Co víc k tomu říct, Lenko? Minulou sezonu se postoupilo do extraligy, teď se podržel extraligu udržet. Jaký jsou plány pro příští rok? Zlepšit výkon týmu, prostě udržet ty kluky, kteří fakt jako bojujou, jsou super, dále ještě když tak přibrat nějakou posilu. Uvidíme, co se nám podaří, no, ale určitě musíme jít výkonnostně nahoru. Gratuluju. Děkuji.